Zvířetice jsou rozsáhlá zřícenina hradu, přestavěného na renesanční zámek nad vesnicí Podhradí, asi 2 kilometry jihozápadně od města Bakov nad Jizerou. Měla to 1 milion majitelů a teď to patří Bakovu nad Jizerou. Na počátku 14. století založil nad řekou Jizerou hrad Zdislav z Lemberka, jeden ze 3 synů Havla z Lemberka, zakladatele hradu Lemberk. A to je náš pozdrav ze Zvířetic. Máváme vám.